Úvod, úvod. Takhle abyste měli celou začátku, abych řekl, co to je. Tak kde mám dát kapku? Kamera. Klapneme. Šelky broučci, Sugar Medi startuje další díl. Ahoj, ty klobásky! Vítejte u další rubriky Sugar Medi. Dnes to bude celé Only Positive a nás zajímá, jaký je váš perfect date. Jaká je tvoje představa o tvým perfect date? Perfect date. Burger. Burger s holkou, která má smysl pro humor, a potom nějaká procházka nějakým krásným parkem. No a pak si dát nějaký pěkný letní drink třeba na zahrádce. Šel bych na jídlo, ne drahý samozřejmě, pak bych si ji vzal domů a jako bylo by to potom tvrdý, tyjo. Určitě ne kino, to je velký red flag. Hezky, třeba na pláži. A co by pak následovalo po pláži? Asi třeba nějaká večeře. Tak perfektní rande, no tak já bych to viděl na nějakou spršku nebo vanu se svíčkama. Potom bychom to zapili v obýváku se skleňkou vína. A nakonec bych to usedl nějakým filmu a pak by bylo to. To je velice složitá otázka. Já si myslím, že mělo by to všechno začít správným vyloděním v Normandii. Potom tak bychom šli na romantickou procházku po velké čínské zdi, jo, protože mám rád zeměpis a dějepis. A zakončili bychom to romantickým jodlováním. Čauky, mňauky, kocouři! Dnes se vrhneme na palící hlášky. Here we go! Tak jo, my tady máme pro tebe kouzelný pohárek, který je plný trapných balících hlášek. Ty si jednu vylosuješ a za někým podám a ty mu to řekneš. Jasně, jasně. Ztratil jsem svého plyšového medvěda. Můžu místo toho spát s tebou? Já jsem včera večer ztratil plyšového medvídka. Chceš mě? Mohl bych místo toho spát s tebou? Já rád si najdu svého plyšového. Tak ohodnotíš tuhle hlášku? Na 8,5 z 10. Ale to jenom proto, že jsem to říkal. Nejsme ponožky. Ale myslím, že bychom vytvořili skvělý pár. Nejsme ponožky, ale myslím, že bychom byli skvělý pár. Kolik z 10 má tato hláška? Tak hláška, no nevím, na Slovensku také nepoužíváme, ale tím, že to povedal Konrad, tak 5. Tver, ty vypadají osaměle. Nechtěli by se setkat s mými? Chtěli. Ahojky, zlatíčka! Dneska se podíváme na vaše odpovědi na otázku. Kdo je největší sexuš vašeho ateliéru? Tak jdeme na to! Ahoj, máme tady na tebe otázku. Kde je podle tebe největší sexuš na Ambroziádě? To absolutně nevím. Vím, kdo to není, to jsem já. A kdo by to mohl být, tak si myslím, že takým největším sexoušem rozhodně definitivně je Štěpán Tuček. No tak to bude určitě moje Deniska. Tak to je jasný Oliver Horvát. Nikdo. Nikdo vůbec? Ne. Tam se ti jako nikdo nelíbí, jo? Ne. Čauky, mňauky, kuřátka! Modní krize pokračuje a dnes potřebujeme oblec Daniela Kupsu, který si konečně zaslouží vypadat fashion. Jdeme na to! Máme tady modní krizi a potřebujeme poradit. Potřebujeme, aby se nám vybral jeden topík. Tak já bych si vybral ten zelený dole. A co s ním? Mám si ho oblíct? Ne! Potřebujeme, aby se nám vybral jedno sako. To zelený vůbec, jako by. Protože zabrnění sako, to je vestička. No takže asi tu růžovou, no. Je takový jako sedící ke mně a krásné a růžové. Potřebujeme, aby se nám pomohla vybrat jeden spodek. Nevím, třeba to úplně nahoře. Potřebujeme, aby se nám pomohla vybrat jedny brýle. Tak. Určitě tvoje prostředí. Blížíme se do finále, ale i přes únavičku pracujeme dál. Večer nás čeká tvář a my doufáme, že předvedeme to nejlepší. Tak se na to pojďme podívat. Na závěr trocha poezie. Popcorn se sype, projektor svítí, nadšené děti na stěnu hledí. Pouští se animák, duše od Pixaru, vážení diváci, užijte si zábavu. Tak čauky, mňauky, kočičáci!